the starting of the week. At Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday. Čus, já tě zdravím u nového videa a tohle video jsem původně chtěl nebo zamýšlel točit úplně jiný. Ale vzhledem k tomu, že už jsem tady dlouho nic nevydal a dlouho jsem si s váma takhle nepokecal, tak jsem si říkal, že bychom si mohli teda pokecat o tom, co je u mě novýho, co je v plánu a tak. Tak já vás vítám u tohohle videa. Jak už jsem zmínil, tak tohle video bude takový povídací, co se všechno u mě změnilo, a co je v plánu a čemu se teď tak nějak jako věnuju poslední měsíce, protože upřímně už jsem si takhle s váma dlouho nepopovídal a je to z toho důvodu, že upřímně na to nebyl ani čas a bylo spoustu starostí a zařizování k věcem, které se už staly, anebo které teprve budou. K tomu všemu se dostaneme. A já bych vás teda ještě jednou rád přivítal. Užijte si video a nebudu to dál okecávat. Tak a jako první otázku, nebo otázku, hodně takových otázek mi chodilo, je to, proč už nenatáčím. A upřímně nebylo to tak zamýšlené, že bych už nechtěl natáčet, ale spíš se to tak sešlo, že nebyl vlastně čas a já jsem se upřímně hledal i sám sebe ve spoustu ohledech a nechci se vymlouvat, že prostě jako nebyly možnosti byly, ale prostě jenom jsem nechtěl. Tak to je asi jako tak upřímně, jak to můžu říct. A hodně jste se mě taky ptali, jak to mám teďka se sportem a jestli se ještě furt věnuju nějakému sportu. A já bych vám rád řekl, že po sportovní stránce se cítím asi nejlíp, co jsem se kdy cítil. A je to prostě teďka dobrý. A jste si mohli všimnout, že trošku vypadám teďka asi třeba jinak, než jsem vypadal. A je to tím, že jsem se vlastně připravoval na velký závody, které měly být v Itálii, ale bohužel jsem je musel odložit. A prostě asi úplně nebudu říkat z jakého důvodu, ale museli se prostě odložit a přesunout. Ale jsem strašně rád, protože letos na podzim, konkrétně v říjnu, jsem kvalifikovaný na obdobné závody, trošku nižší, ale obdobné závody ve vzpírání, takže jsem moc rád a pojedu si to tam užít a předvést to nejlepší ze sebe. A jako další otázka, nebo více takových otázek podobně mířených, ale prakticky obdobných bylo, a kde teďka bydlím a celkově asi se mi úplně nechce říkat, kde bydlím. Bydlím u Pardubic a trénovat teda chodím do 2 fitek a ne přímo do crossfitových nebo na vzpírání, ale do klasických velkých fitek, které jsou teda ovšem jako vybavený i na to vzpírání. Takže trénovat chodím tam a trénuju 4x až 5x do týdne, z toho minimálně 3x až 4x těžký tréninky, prakticky jenom o vzpírání. Jinak teda bydlíme s přítelem v baráčku, který jsme si sami nechali rekonstruovat. Chtěl jsem říct sami rekonstruovali, ale to bych podával klamnou otázku. Prostě měli jsme na to firmu, která nám to zrekonstruovala a uděláme si určitě nějaký room tour, protože jsem na to pyšnej. Je to kus práce a pořád děláme nějakou práci, protože vlastně jsem zjistil, že když máme barák, tak ta práce nikdy nekončí, prostě vždycky něco bude, vždycky si něco rozbije a vždycky bude co zdokonalovat.
takže tak. Ale vlastně mě to strašně baví. Užívám si teďka tréninky, užívám si bydlení a celkově si užívám život asi nejvíc, co jsem kdy do dneška si dokázal představit, že by to takhle mohlo být v pohodě. A jako další otázka, já teda takhle zcela upřímně nemám to jako nějak nachystaný, ty otázky, protože tak jako pamatuju si jich hodně a tak to říkám takhle z hlavy, ale nicméně asi bych takhle zatím tohle video nechal. Vím, že nebude asi nějak dlouhý, ale je to takový vysvětlení, zároveň i omluva vám, že jsem dlouho nic nevydal. A teďka je i, řekl bych, ten čas, kdy se mi i chce a mám na to i čas a náladu. A jak už jsem říkal, připravuju se i na ty velké závody, takže bych byl rád, kdybyste prostě byli se mnou v tomhle tom všem a prakticky mám teďka všechno, co potřebuju. Podporuje mě rodina, podporuje mě přítel, kamarádi, známí a budu sdílet tu cestu i s váma a doufat, že od vás dostanu nějakou podporu. Nicméně to už je všechno pro tohle video a brzy, neříkám kdy, protože nechci zase udělat něco, že řeknu, že to bude a pak to nebude, ale doufám, že brzy se můžete těšit na celý jedno video, co jsem dnes jedl, potažmo i trénoval. Pro dnešek už to je teda všechno, budu rád za like, komentář a odběr a mějte hezký den. Ahoj.